We are the brave, we are the bold. We can be anything, anything, anything. We are the light, we light the dark. We can do everything, everything, everything. So hold on, don't stop. There's so much in you. This is a day we can do anything, anything, anything. And all our dreams light up the way. We can have everything, everything, everything. So stand up, don't. Oh my god, drugs. Let's go. Jak to jsem dobře zachytil. A to je dvojraké, si myslím. Tak a tímhle mým pojedeme. A jdeme, pojď, tati. První minutou jsme byli obsloužení průvodčím a dostali jsme minerálku. Wow. Slyšel jsem, jak tam zatroubil. Geniální. Wow. Že využíváte našich služeb a přejeme vám příjemnou cestu. Děkujeme. Ladies and gentlemen, we welcome on board the Super City train. Passengers who have got on at Olomouc Hlavní nádraží. We thank you for using our services and wish you a pleasant journey. OK, zatím už se to trošičku třepe, ale wow, fialka tady byla nějaký nádraží, asi bylo zrušený, ale nádherně se to už zrychluje, takže já se vám ozvu až na nějakým známým nádraží, kde natáčíme. Tady je náklad. Je tady nákladák. Hustý. Ale tak to extrémně frčí. Let's go. Tak.
právě jsme projeli Střeně a já jsem tak hloupej, že jsem to nestihl. Nevím, co se děje, ale asi máme červenou, protože úplně brzdíme. Nebo budeme přehazovat výhybku? Něco v zemi lupe, ale nevím, co se děje. Tak, teď je tady červenka a tady naproti, na druhé straně by měl být pravděpodobně ten rychlík a je tam. Let's go. Nádhera. Regiojet, wow. Dostali jsme kafe. Poplatky, který jsme si museli zaplatit. Chápete to? Někdo? Halo? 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 První objednávka musí být zdarma. Ty! Počkejte, čím to jedeme? Zábřeh. Jo, to byl zábřeh. Tak. No, že je tohle jak? Kámo, tak to je hustý. To se nahýbá. Tam je průvočí, tak tam nejka nebudem chodit. No. OK, záchody jako kult, akorát nějaká čurka. Jestli jste tady učila, tak se to hodně třepe. Já jsem se tady držel tady tohle rohu. No, bez vady. Wow. No, tak jako záchody good byly a my jdeme asi dál. Tady je na kola. Geniální. Extra hýbe a to je nějaký větší záchod. Tak. Počkejka. Už tam vidím. Tak my jdeme. Je tady zatáčka, to vypadá hustě. Ale tak to jede extra rychle už. Už extrémně zrychluje. Teď jsem zjistil, že právě projíždíme hřbitovém vlaku a tam byla točina. Wow. Tak to je už. Co máme ještě tady? A tady je hodně těch vlaků. Co tady je? No, tady. Tam byl dvoupatrovej. No way. Oh, tak tady je hodně kolej, ale co tady je, hele. Tady bude něco speciálního, určitě potkáme. Oh. Počkej, my dojíždíme do České Třebové a jo, takhle. A tady Slovácký expres, zase se lekl, kurník. Takže počkej, tady je bombardýr, nebo jak se mu říká, kámo, tak to si vyfotíme, nádhera. První ulovek, Český Třebov. Ano, my tady možná teď fakt zastavujeme.
Možná. Tak jo, projíždíme Českou Třebovou. A ta cesta utíká docela rychle, tati. A další Regio Spider tady máme. Wow. Dva Regio Spidery tady byly, jo. OK. No, projeli jsme. Tak asi možná, pokud tady ještě něco uvidím, tak to vám ukážu. OK, tady byl zátopek. Wow, pěkný. Zváníš nebo to se točíš? To se nezdá, ale za 10 minut jsme v Pardubicích. No teda za 20, sorry. To pořád pletu, že 11.20 máme přijet. Že si pořád pletu, že za 11.20 máme přijet. Ne, 30. 30. Takže 20 minut ještě. Co ty oplatky už skláš? Já. Kde tam ta svapej? Já bych sem zjistil, že jedeme tím úsekem, kde se naboural ten nákladní vlak. Pravděpodobně. Nebo něco takového. Protože tady vedle nebyly před chvilkou koleje a totálně jsme zpomalovali. Hou. Lidi, tak jestli tohle, to je hustý. Tak to nechápu. Wow. Tak to je hustý. Ale myslím, že se tady fakt něco nebouralo, protože tady se vyměňovaly ty koleje, takže. Autobusu. Let's go. Tak tady je nádraží. Tady něco by mohlo stát. Oh! Kámo, co to tady? Wow. Tady na mě tak vybafla. Chod sem. Tak jo, my se jdeme ještě podívat dál. Právě jsme projeli Uherskem. A tady se staví ten most. To je zase další tavta. Teď jsme právě projeli druhým místem, který známe ze zpráv. Takže wow, geniální. A za chvíli, právě jsme před chvilkou projeli Uherskem a nevím, už bychom měli být za 8 minut, za 10 minut v Pardubicích, takže let's go. Jo, a před chvilkou tady projel Regio Panther.